Tak Ivane, druhá výhra v Hradci, tak jak ten zápas si viděl? Tak a napriek tomu, že to skoro skončilo tak, jak skončilo, tak si myslím, že to byl opět těžký zápas a my jsme rádi, že jsme ho dokázali zvítězit a že jsme to zvládli. Vám přece řekl někdo, že z Hradce pozitivní body, co byste na to řekl? Že by to byla paráda, ale víme, že nikdo okrem nás samých nám v tom nepomůže, ale myslím, že teraz predvádzame dobrý hokej a pomáháme si navzájom a myslím, že to je kľúč k úspechu. Co do toho dalších zápasů těch domácích? Zase zůstat v klidu, v pokoru, žádný prostě vlázný? Určitě s pokorou, stále rešpektovať kvality a šikovnosť supera a prostě nič nepodceniť a hrať, ako by to bolo 0-0 na zápasy.